近いポークスやね。中高生近いポークスやね。投げ込めば欲しい、置いてとったん。Blahoželáme Tata Boys, děkujeme pěkně. Děkujeme za společný kick. S tímto fantomasem se tady možná dneska ještě uvidíme. Dnešní večer je plný zvratů. Další zvrat přichází teď. Milí přátelé, já nebubnuji a bubnuje za mě Hynek Kovář. Prosím potlesk. Další píseň pro vás, jste prostě skvělý, děkujem, jmenuje se Trillo Beat. Thank you.